Vítám vás u dalšího videa. Dneska se tady ukážeme Pokémon deck. Je to elektrický typ a je to Pikachu. Z téhle sady tíhle dvou deků je to tady tenhle a ukážu vám ten deck. První vám jenom řeknu, že tohle není úplně standard deck, protože já jsem si tu přidal 2 GX Pokémony. Tohle Zeraora GX je basic, má 190 života, je bleskový, abilita říká: tvůj retreat je na každého Pokémona zdarma. Tenhle útok má 160 a nemůže útočit v příštím kole. Pak tady má Wolf Vortex GX. Útok říká: přidej si 5 basic energií z discard pilu na nějakého Pokémona, jakkoliv chceš. Tohle je můj druhý Pokémon GX, je tak tým a jmenuje se Mega Lopunny a Jigglypuff. Je basic, má 240 života. Jeho základní útok říká, že bude útočit 60, jestli útočí na GX nebo EX Pokémona, tak útočí další 60. Jeho GX útok říká: bude ospalý oponentův Pokémon a bude, když máš 4 energie je na tom Pokémonovi, tak bude útočit 200 na bench Pokémona protivníka. Tohle je Electabuzz, je basic, má 80 života a útočí 30. Jeho první útok a druhý útok útočí 90 a říká, že bude Electabuzz zraněný. Je v tom deku 3krát. Electabuzz se vyvíjí na Electivire. Tohle je Pokémon Stage 1. Má 140 života. Jeho základní útok říká: útočí 60 a říká: hoď coinem, jestli ti padne hlava, tak útočí plus dalších 60, to znamená 120. Jestli ti padne tail, tak 20 zraní sebe. Dolní útok říká: bude útočit 170 a říká: příští kolo nebude tenhle Pokémon útočit. Tohle je Pikachu, je tam 2krát tahle karta, je tam ještě jiná karta, je to taky Pikachu a je basic, má 60 života a útočí 20. Za každou hlavu útočí 20, dokud ti nepadne tail. Tohle je Pikachu, ta druhá karta je basic, má 60 života a první útok za 1 energii říká: vem kartu. Ten útok dolní útočí 20, hodíš coinem, jestli ti padne hlava, útočí dalších 20 víc, to znamená 40. A vyvíjí se na Alolan Raichu, kterou tu máme taky 2krát, stejnou kartu. A je Stage 1, od Pikachu se vyvíjí, má 110 života, jeho abilita říká: když je ve hře stadion, má retreat zdarma. Útočí za 70 a říká, že za každou oponentovou energii na aktivním Pokémonu útočí o 20 víc. Tohle je Blitzle, je basic Pokémon. Má života 70 a útočí 10, za 1 energii, za 2 energii 20. Tohle je Zebstrika, má 110 života
abilitu má, že do discard pilu dáš celou ruku a vezmeš si 4 karty z deku a útočíš 60 za 2 energie. Tohle je Voltorb, je basic, má 60 života, za 1 energii útočí 10. A vyvíjí se na Elektrode, má 90 života a útočí 60 a neplatí na něho resistance ani weakness. Pidgey je basic Pokémon, má 50 života, první útok říká vem kartu, druhý útok říká, že bude útočit na 20. A vyvíjí se na Pidgeotto. Má 60 života Pidgeotto a jeho abilita říká vem 2 karty, 1 kartu si z nich vem a druhou dej do spod deku. Útok. Útočí za 2 energie 30. Tak, teď si vrhneme na trenéry. Máme tu Pokémon Catcher, je to item a říká hoď coinem, jestli ti padne hlava, oponentů v Pokémon se switchne s bench opponent Pokémonem. Tak, teď tu máme dalšího trenéra, profesor Kukuj, to supporter, a říká vem 2 karty, vem si je do ruky, tvůj Pokémon útočí o 20 více. Dál tu máme Great Ball, to je item, a říká vem si 7 karet a vem si z toho jednoho Pokémona. Tady je Cynthia, je supporter a říká zamíchej svoji ruku do deku, vem si nových 6 karet. Dál tu máme How, je to supporter a říká vem si 3 karty. Dál tu máme Pokémon Fan Club, je to taky supporter a říká prohledej si svůj deck pro 2 basic Pokémony. Dál tu je Switch, je to item a říká switchne se tvůj, vyměníš aktivního Pokémona s bench Pokémonem. A dál tu je Potion, je to item, léčí tě o 30. V tomhle deku je 22 bleskových energií. Tohle je můj elektrický deck a můžete se podívat, kolik je tu karet. Tohle je coin toho deku. Nazdar u dalšího videa, dejte like a odběr. Čau, čau.